Warning, everyone. Je středa ráno. 6:17. Já už tady nějakou bočku se vzhodu. A měli jsme domluvat, že si jako skodovce zavoláme jako každý ráno tento týden. Dokonce, že si zavoláme dneska, že jo? A tak jako neřeklo se přesně v kolik. Ale jako 6 to pro mě nemá fakt význam na nějakých 20 minut ani nevolat. Když jako tu 6:30, před 6:30 vycházím na bus, abych to stihla dojít dolů, protože venku je led a nepotřebuju se sklouznout jakoby asi, abych udělala bombas, I guess. Takže to vychází dřív. Bo ten len je hnusný, fakt. A takže si zavoláme, tak jsem mu zavolala o 5:30, něco okolo toho. A on mi řekl, že já mám ještě ale půl hodiny spánku, že jako nejmí být. Že jako, že jde ještě spát, takže spal na tom hovoru. S tím, že mu tam párkrát zvonil budík, to on si vždycky zastavil. A pak to nakonec, teďka jak zvonil mu 6 budík, tak to nakonec vypl ten hovor asi. Kašlu na ně, nebudu mu volat zpátky, ať se stává třeba 7, určitě se později do školy a pak ať nebreší. Že přišel pozdě. Jeho vina. Jsou dneska, nemám odpoledne žádné kroužky, takže jedu domů dříve. Možná se dneska lezu víc než normálně, no. OK, tak se zatím majte. Čus. Dobré ráno. Co mám? Před sedmou. Takže jsem trošku pospal. Je pravda, že pak už se mi na městě mě zbudila. Akorát jsem usnul zpátky. Takže... Jak? Já jsem si měl chystat. Dobrá, to zatím počít. Mě už před chvilkou skončila škola. Jsou asi 2 hodiny za chvilku. Ne, 3 hodiny, omyl, pardon. Jsou chvilku 3 hodiny, já jsem dneska toho zatím netečila, ale točím teďka, to je zázrak. Já říkám, že dneska budu točit, více. Ne, počkej, chytím si to jinak. A jo, za chvilku, za hodinu jdu domů autobusem, takže doma to určitě víc natočím. Chtěla bych se střídat. Musím vyjendrat páteční vlog. Co jste snad viděli? Chtěla bych se střídat páteční vlog, protože to stihnu přes středa. Já musím dostat premiéru. Jídlo. Tady matika, no. Jakoby jediný, co mi tady dělá problémy trošku, tak
tady ten jeden příklad, tady ten jeden, a ještě tady ta dvoj, i když na to jsem vypočítal, takže to ne. No, takže tady ty dva. Jinak já se trochu vrhnu na střih videa z Robloxu, tady z toho strana máme na zítra. Takže bych měl se stříhat. Mně ne. Takže to se stříhám během večera. A pak uvidím, jak to. Na zítra se jim točit nemusím, takže si se stříhám to video. A buď si něco půjdu zahrát, možná tam nějakého vrzneme. A nebo půjdu spát, takže to. Uvidíme. Že se vám určitě ozvu ještě během toho streamu. Nějak, jestli mě třeba bude ten mega štvát, nebo jen tak, chápu se. A tak. Dobrá. Tak zatím. Čuzík. Jebe už. Pamatujete si mou větu? Dneska jedu domů dřív. Budu mít víc času večer, protože budu doma. Počet natočených záběrů? Nula. I wanna die. Ne, for real, já prostě nevím, co se stalo, já jsem prostě spustila Lighthouse, Night Show, normální díl, jenom jeden díl a jednu Night Show. Trochu jsem přijížděla Instagram, TikTok a tak různě a tak to dopadlo. 9 hodin večer, já jsem se osprchovala, budu stříhat pravděpodobně páteční vlog, do středa. Jakoby takhle, omyl, já můžu se stříhat, chybí tam tady jenom hudba. A to ještě není tak lehký, protože tu hudbu nemůžete prostě dát na celý ten že jo, záběr. To musíte vynechávat ty části, co jsou černobílé a těch tam docela je. Takže tam musím dát hudbu a vyrenderovat to. A pak můžu, a během toho si budu stávat záběry z pondělka, z úterka a nejlíp, ne, z dneška ještě ne, ještě je brzo, protože ještě budu točit. Takže z pondělka úterka a můžu začít něco z toho stříhat, protože ty vany nebudou vůbec dlouhé. A by the way, potom včerejšímu krému jsem si měl, že nejsem červená rauči krajča nic, takže nevypadala mi obočí, takže to asi můžu používat. Já se taky netuším, co to je. Co je? Můžeme se pak. Ahoj. Je 4.12. Tam vzadu se mi peče video doslova. Já teďka počkám z nějakých ještě 10 minut, než to dorenduje a půjdu tady spinkat. Takže tak, již se s vámi pro dnešek rozloučím. A takže pokud se to dnešní den líbil, tak určitě nechte like, už něco hezkého do komentářů, nebo toto video i další vlogy, sdílejte kamarádům. Jo. To bude všechno. Mějte se krásně. A čus. Ahoj. Ok. Vy mě sice vůbec možná nevidíte. To trošku svýším. Ale já vás vidím a to dobře. Ale... Ještě na 12, čeho? Na zítřejší ráno mám opět energii, dožil a to Starbucks kafíčko. Nevím, jsem to actually říkala dneska ráno, že jsem měla jedno, nejsem s tím 100% jistá, když. Ale ano, koupil mi on včera dvě Starbucks kafíčka, takže jsem měla jedno na dnešek na středu a jedno mám na zítřek na čtvrtek. Protože já ráno, když stanu bez energie, tak to tak pak i vypadá, že je ten den v té škole. No a celkově. Takže já si poručit, tomu si dám tady lotusky. Měly za 5 korun jedny ve tvoru Mikuláše, tak zkusíme. No a zapalím si tady opět svoji vanílu svíčku svým orangy zapalovačem.
který už skoro necítí, protože jsem ho téměř celý vyplýtvala, jak jsem dělala fotky na Instagram. První páreční vlog, který už jste viděli, ano, před týdnem skoro, jsem dostříhla dneska, vyrenderovala, chill, mám ho na disku, takže zítra se ho stáhnu a nahraju na YouTube, nebo taky to můžu dělat v pátek, že jo, tak stejně jako jsem dnešní vlog nahrávala. Takže nezapomeňte dát like, odběr, napsat nějaké něco hezkého do komentářů, sdílet toto video, můžete jít na náš Instagram, či na náš Discord server. A to je pro toto video všechno. Vidíme se zase zítra u dalších vánočních vlogů. Mějte se fanfárově. Čau, čau!